Takže čau, já vás vítám ještě jednou u mýho kanálu, že vás tak ještě přivítám, protože tam to včerejší přivítání nebylo úplně nejlepší, že jsem to prostě tak, už to bylo večer, tak jsem to prostě už odflák. A teď řeknu všechno, jak tohle bude probíhat, ty videa a tak. Takže bude to video, jak jsem říkal, neříkal jsem to, že počítač je v opravně, takže až se doopraví, takže si stáhnu nějaký ten fraps, pokud to půjde, nebo nějaký program, abych mohl natáčet a začnu. Video, kolikrát týdně bude, to jsem si nerozmyslel, ale samozřejmě to nebude kanál jenom o hrách, prostě bude to kanál i o challengech a tak prostě. Chápete, jako prostě má třeba Google, že natáčí vlogy, gaming a prostě všechno nějak tak. A tak to budu dělat i já, protože také si myslím, že je to nejlepší. A takže já vás ještě jednou vítám u tohohle channelu. Tak snad se vám tyhle videa budou líbit. A pojedete se mnou. A samozřejmě mi můžete do komentáře napsat, co bych zatím, než ten počítač se opraví, co bych mohl dělat za videa, nějaký challenge a tak. Takže mi to napište dolů do komentáře. A já to ocením to, takže mi můžete napsat a já vás naposledy vítám. Už to říkám asi napotřetí, ale naposledy vás vítám, takže čau. A snad se vám ten channel bude líbit. Takže to je všechno, co jsem chtěla říct. A čau.